Slezsko je součástí celorepublikového spolku Salesiánské kluby mládeže. Neseme jméno po svatém Janu Boskovi, zakladateli Salesiánu. Ten se ve své době nemohl smířit s tím, že hodně mladých lidí končí na ulici a bez nějaké životní perspektivy. Naším posláním je doprovázet mladé lidi z dětských domovů, pěstounské péče a ohrožených rodin do samostatného života. Přestože jsou často hodně stateční, tak to mnohdy nemají vůbec lehké. Když má někdo nějaké zranění, které je vidět, tak ono se dá léčit. Ale tihle mladí lidé mají často bolavou duši, protože zažili dětství, které si často by si nikdo z nich nevybral dobrovolně. A když udělají potom nějakou chybu nebo mají nějaké trápení, tak za sebou nemají rodinu, která jim pomůže, aby se narovnali. A proto se snažíme být takovým zázemím, takovým útočištěm, ke kterému se mohou obracet, když mají nějaké potřeby. A myslím, že k tomu máme připravené a můžeme jim nabídnout řadu osvědčených programů. Nám osobně dělá ohromnou radost, když dneska vidíme, že řada těch klientů, našich bývalých, už žije vlastní, plnohodnotný život, za který se rozhodně nemusí stydět. A já osobně musím říct, že mě naplňuje často velkým respektem a úctou, když vidím, co mnozí z nich s naší pomocí zvládli. A to nám dává chuť do práce, abychom pokračovali dál. Víkendy pro tři různé skupiny, tři věkové různé skupiny a taky pobytovky, Velikonoce, Silvestr a nějaká brigáda s trochu s jiným režimem než ty kurzy. Ale ty kurzy jako víkendy mají za úkol připravit vědomostně, dotýkáme se tam taky nějakých vztahů, takže takové nějak vlastního rozvoje, osobních vlastní historie, vlastních bolestí. A po těch kurzech následuje program na vlastních nohou, to už jsou potom ti naši účastníci mimo dětské domovy, mimo ústavy, mimo rodiny, už zakládají svoje vlasti. Takže my na těch kurzech je chystáme na ten jejich vlastní zodpovědný život. Jak bydlení, schánění práce, udržení práce, vlastní hospodaření, schopnost komunikace, schopnost náhledu na vlastní komunikaci, na co předávám těm druhým a jak to předávám, udržení vztahu. Takže dáváme do těch programů, do těch kurzů, jak seberozvoj, sebepoznání a seberozvoj, tak i ty vědomostní oblasti pro důležité pro tu chvíli, důležité pro tu jejich budoucnost. Ty programy mimo kurzy, takové ty pobytovky, Silvestr, Velikonoce, ty mají ten režim o něco volnější, jde o udržení vztahu, na takovém spontánnějším, na takové nějaké spontánnější úrovni. Něco málo z těch dovedností se tam objevuje taky, určitě komunikace, sebepoznání, ale už tam neřešíme tolik to bydlení, hospodaření, protože ten cíl té pobytovky je nějak jiný. Ale jsou tam obě dvě věci, jak to vážné učení se pro život, tak i takové to odlehčení o těch Velikonocích nebo Silvestru. Klientům v programu na vlastních nohou nabízíme setkání, které nazýváme setkání absolventů, ale my říkáme přátel Centra Don Bosco, protože takto naše klienty považujeme. A na tomto setkání mají možnost jen si přijít popovídat, pozdílet své starosti, své radosti, přijít ukázat třeba i své děti, přijít s partnery, a případně se domluvat na spolupráci, anebo se jen domluvit, že se opět někdy ozvou. Klientům dáváme vědět různými způsoby, že na ně myslíme. Například jim posíláme každoročně k jejím narozeninám přání s upomínkou, třeba i s fotografií, s tím, že se na nás můžou obrátit. Uvedeme i číslo naší bezplatné zelené linky, kam mohou zavolat a domluvit se na schůzce. Program doprovázení je od roku 2013 zaregistrován jako sociální služba. Cílem této služby je napomáhat mladým lidem, našim klientům, zvládat samostatný život tak, aby byli schopni se najít zaměstnání, aby uměli přiměřeně reagovat ve vztazích, aby uměli zdravě a otevřeně komunikovat,
aby byli schopni hospodařit s penězi, aby uměli čelit rizikům, jako je kriminalita, dluhy. Co pomáhá čelit klientům těmto situacím a problémům, je naše spolupráce v rámci doprovázení. Náš vztah založený na důvěře, vzájemném respektu a nějaké pravdivosti a otevřenosti. Takže do Don Bosca jezdím proto, protože mi tady pomáhají. Jsou to lidi, kteří v tom životě něco dokázali, mají něco za sebou a věnují nám skoro svůj veškerý čas, někteří mají i děti, ale i přesto jsou tady s námi. A musím říct, že pro některé z nás, zejména pro mě, to hodně znamená, protože jsou pro mě v mém životě docela hodně důležití. Já jezdím do Don Bosca, protože mě tady baví, protože už tady znám nějaký lidi a prostě dokážu mě něco naučit, protože už mám nějaké zkušenosti za sebou a prostě vím, že tady jsou lidi, na který se můžu kdykoliv spolehnout. Prostě takových lidí je málo. Díky Don Bosku jsem si uvědomil, že vlastně první prioritou v tomhle životě je mít práci, kterou díky Bosku vlastně mám. A teď mi pomáhá se vlastně odlužit s dluhama, který jsem nasekal ještě předtím, než jsem vlastně s nima začal spolupracovat. Do centra Dona Bosca jezdím ráda, protože mě naučili hodně i o financích, šetření peněz. Našla jsem si tady hodně kamarádů a díky nim jsem taky mohla jít do Francie, kde jsem byla v workcampu. Do centra Don Bosco jezdím už 5 let a jsem rád, že sem jezdím, protože mě vlastně přispěli na řidičák a to si myslím, že v dnešní době je docela důležitý. A snažím se jim to vrátit tím, že jim pomáhám vlastně v té organizaci se všema kurzama a se všem programem, který mají.